Zvuky duc se rozléhají, kde asi můžeme být. Dámy a pánové, vítejte v Edinburgu. Zvuky duc se nám tu rozléhají, protože máme kousek od našeho apartmánu tenhle ten skvělej obchůdek, který ovšem zvuky dud pouští non-stop až někdy do 10 večer. Zdravím diváky. Kousek od našeho apartmánu je tenhle ten sekáč. Jdeme objevit, co tam mají. To je rajna zemi. Takže kilt. Teď už jen ty duby. Jsem ready. Co myslíš? Dobrý. Za mě absolutně. Ještě bych potřeboval tu taštičku. Takovouhle. Asi zůstanou konzervativní kalhoty. Návštěvu edinburských sekáčů ale vřele doporučujeme. A jen co jsme prošli Victoria Street, byly tu další dudy i ukázka, jak takový skotský kroj v plné kráse vypadá. No a my zatoužili po troše klidu. Žádné dudy široko daleko. Pokud jste viděli naše cestovní video z Barcelony, víte, že radost nám dělají kafíčka a sladký. Co to máme dobrýho? Nějaký medový koláč. Strašně dobrý. Uvidíme, jestli dneska budeme mít stejné štěstí jako včera, kde jsme šli jen tak do knihkupectví a potkali Nicka Cavea. Aneb, když si prohlížíte knížky a za váma projde hudební legenda. Ale my jsme teď na místě, kterým proběhla jedna filmová legenda. Big television. Choose washing machines, cars, compact displays and electrical tin openers. Choose your future. Choose pizza time. A hned potom, co jsme si vybrali pizzu a těstoviny, jsme se vrhli na vybírání knížek. Koupil jsem si zase další knížky, protože jim mám málo. A tady podepsanou knížku od Iana McEwana. No, já jsem vám totiž neprozradil, že Míra to tady v Edinburgu dobře zná. Já tady prostě dobře znám. Dobře. Takže po pravé straně vidíme domy. Domy? A po levé straně? Stromy. Po levé straně jsou stromy. Já to tady prostě dobře znám. Nejhezčí na tom je, že já to potom můžu sdělit těm mým divákům svými slovy. Takže tady vidíte domy a tady vidíte stromy. Není zač. A my se teďka škrábeme na Colton Hill, teď vyleze. Tadá! Za námi je Arthur Sea, tam jsme byli včera se projít. A musím říct, že miluju města, kde jsou tyhle ty kopce, na který můžete líst a otevírají se vám různý výhledy. Mezi desítkami vyhlídek v Edinburgu Carlton Hill rozhodně patří mezi ty nejkrásnější. Ale teď už zabalit a vzhůru na výlet. Je sobota, brzo ráno a my vyrážíme za přírodou. To je vlastně tip na každou destinaci. Pokud chcete zážitky bez lidí, poloprázdní ulice, hezký fotky, musíte se přivstat. Což je samozřejmě pekelně těžký. Chybí mi kafe. Bylo cílem utíct před víkendovými davy turistů z Edinburgu, tak se dá říct, že mise splněna. Jednou z mnoha věcí, kterou na téhle pláži oceňuju, je, že tu nehrajou dudy. Ani třeba remix Titanicu v dudacím podání. Dudovém? Dudistvem? Dudím. Chápete to? Já taky ne. A už vůbec jsem nechápal, do jaké krásy jsme přijeli. Obskající zajíčci, travnaté pláně, nebo hřbitov jako na konci světa. Prostě únik do přírody, jak má být. Dorazili jsme z pláže, jdem radši večeřet. Po večeři. Kde je? Kde je? Pomoc. V noci. No, my zase půjdeme. Půjdete? Další ráno, další den. Pavouk nás v postelích nenavštívil, což nám udělalo velkou radost a my už teď vyrážíme do Aberdeenu. Do Aberdeen, ne Aberdeenu. A do Aberdeen jedeme mimo jiné proto, že jsem k narozeninám dostal tady od pana kolegy lístky na George Ezru. Dorazili jsme do Aberdeen, kterýmu se přezdívá Šedé město.
Nesnad proto, že by tu žilo hodně důchodců, ale jak vidíte všude kolem, šedo, šedo, šedo. Lešení. Aberdeen je možná chudší než Edinburgh, co se street artu týče, má ale rozhodně navrch. V našem poznávání úžasné britské kultury nás nyní čeká návštěva fenomenálního chainu pekáren Greggs a jejich legendární sausage roll, která... To vypadá jako když děláme placenou spolupráci teďka, ale přísahám, že nemá to z nějakého důvodu, to má hrozný hype. Week and a half. Who is Greg? Greg's is a bakery for drunk people, Rachel. Greg's. Oh, wow. Vegan sausage rolls. Perfektní. Vůně pochybná. Tohle je pravá Británie. A to bychom měli. Pojďme se vrhnout na další specialitu. Millionaire shortbread. Chybičky škočkávě. Tak Millionaire Shortbread rozhodně připisuju na seznam svých oblíbených sladkostí, který už teď má tak jako 560 položek. A je to tady, čas na koncert. Ve správné náladě už jsme rozhodně byli. Koncerty v anglicky mluvících zemích mají nepochybnou výhodu. Většina lidí umí text. Zpívali jsme, tancovali, bylo to fantastické. Tímto bych chtěl panu kolegovi poděkovat za krásný dárek, kterým je ostatně i každé další ráno. Procházíme se po aberdeenském pobřeží a došli jsme tady do staré rybářské vesničky, kde se vyloupla spousta obchůdků. Jako většina domů ve městě jsou i tady domy šedý a mezi nima se vyskytují takový malý hobití domečky. Strašně roztomilý tady. O! Svezení! Tím nepohrdnu. Já nevím, jestli bychom se tam vešli. Doslova Mini Cooper. Mini Cooper, Mini Vesnička a Maxi Přístav. Aberdeenu se přezdívá hlavní ropné město Evropy. A my z něj právě teďka odjíždíme. Tak vzhůru na vlak. Konečně trocha autentického Skotska. Bylo fakt podezřelý, že jsme zatím měli skoro pořád sluníčko. Není na co čekat. Vzhůru do donutového ráje. Žil jsem v mylné představě, že Krispy Kreme je pouze americká záležitost. Bohužel ne. Bohužel... pro moje zdravé stravování. Zdravé stravování? Zdravé stravování? No, tak určitě. Cestování ve Skotsku vlakem je paráda, jenom musíte lístky kupovat hodně dopředu, jinak byste se možná ani nedoplatili. A pokud jste ve dvou, můžete využít Two Together Card. A pak se možná stejně jako my, další den ocitnete o 500 kilometrů jižněji. Je to vtipný, protože tady stály italský děti, ty zpívali italskou verzi, tady zní originální verze. Prostě svět plný remake. A když už jsme u těch remakeů, v Aberdeen hráli nějaký britský remake Mám styl Chandy. Je to pikantní! Originál je prostě jen jeden. No. Já mám totální food coma a bylo to fantastické. Shambles, vyhlášená stařičká ulička Yorku, ve které můžete vstoupit do kouzelnického světa. Na své si přijdou děti i dospělí. Dnes mi ho vzal. Co jste vy, by the way? Já myslím, že jsem obyčejný nebelví. Správně. Pro tohle točím videa, abych mohl utrácet v takovýchhlech obchůdkách a kupovat všechny Bertíkovy fazolky a žabičky. A samozřejmě nelituju ani jedné pence. Po přečerpání denního limitu na kartě v Harry Potter shopu se přesouváme směrem ke katedrále. Ať jsem si myslel, že jsem v Yorku nikdy nebyl, mýlil jsem se. Protože jsem dohledal 8 let starý dokument k naší školní cestě do Velké Británie, na sever Anglie. Byli jsme v muzeu vikingů a vlastně zajímá to někoho. York je město tak akorát na jeden půl den. Prošli jsme si město, udělali si výlet podél řeky a pak... jsme dostali krásnou tečku za naši návštěvou. Takže bych řekl, že York
očkrtnutej. Užil jsem si ho náramně, hlavně, že jsem tady s tebou. Cheesy! Vstáváme, balíme se, slyšíme Dudy, tak si myslíme, že zase začal hrát obchod s kiltama, ale my tu máme opravdovýho Dudáka. To asi máme na rozloučenou na to poslední ráno v Edinburgu. A říkám si, že ten poslední den by mohl být fajn příležitost podívat se na nějaký nejvíc provařený místa tady v Edinburgu. Jedno z nich je přímo před náma, ač má zabedněný okna, protože nedávno vyhořelo. Je to kavárna, ve který J.K. Rowlingová napsala minimálně první hry Pottery. A kavárna je momentálně zavřená. Hnedka naproti ní je, a my do něj právě vcházíme, hřbitov, který inspiroval některý jména v Harry Potterovi. Třeba Moody, McGonagall. Dobby. Nikoli Dobby, ale Bobby je jméno pejska, který tu má pomníček. Svého páníčka nikdy neopustil. Bobby chodil, ten pejsek chodil na jeho hrob se sedat. To vlastně trošku jako Hačík. To je taky ten příběh toho pejska, jak furt chodí na to nádraží, protože páníček už... Umádli a já, že jo. Jak když v nějakém filmu prostě umírají postavy, tak člověk jako, no dobrý, ale jakmile umírá pes. No tak ale podívej se na to. Nespornou výhodou Edinburgu je, že je v něm všechno blízko. Stačí pár kroků a jste ve studentské čtvrti. Doufám, že ses naučil na tu koušku z trestního. Jsem čekal, jo, celou noc. Nebolí hlava dneska, co se dí. Ať se tam vlastně. No to je to, jak tě bolí ta hlava, tak ty vlasy pak tak jako... To se vždycky pozná na vlasech, jak vidíte, mě bolí hlava celý tohleto video. My friends and family, they don't understand. They feel they lose so much if you take my hand up to you. Oh, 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 no a v sérii těch míst, který většina turistů v Edinburgu nemine, je i St. Giles Cathedral, katedrála svatého Gilí. Já jsem až do dneška nevěděl, co to vlastně je, nebo kdo to byl svatý Gilí, tak to je prosím vás mnich, který pocházel z Athén a byl velmi oblíbený ve středověku. Podle něj se jmenuje tato katedrála, ve který zhruba 2 týdny zpátky na chvíli odpočívala i královna. A Skoti se s ním mohli přijít naposledy rozloučit. Bylo to hrozně dojemné. Ano, já vím. Už zase. Prosím vás, jakmile se přiblížíme na 3 metry k nějakému Harry Potter obchodu, tak nás vcucne dovnitř. My už máme úplně plný kufry totiž. Opět slyšíme Dudy, tentokrát už ne pan Dudák, ale pan Kiltař. Zapnul svoje repráky. Repráky hír, dráty hír. A to je všechno. Pokud na vás tohodle videa dýchla atmosféra Skotska, budu moc rád za like. Můžete nás s Mírou sledovat na Instagramu a mrknout i na další cestovní videa. A já se moc těším zase za týden. Mějte se a... That's all, folks.